Dobrý den. Minulé video bylo o seriálu Ivan Roubal a vlastně to bylo o prvním dílu, který jsem si pustil, přestože jsem původně myslel, že se podívám na všechny tři díly najednou a potom se k tomu vyjádřím. Dnes jsem si pustil dva díly, to znamená druhý a třetí, takže jsem viděl de facto celou tu trilogii, viděl jsem všechny tři díly, jak to autoři zpracovali, vymysleli, udělali. Hned na začátku bych chtěl říct, že je to film, není to žádný dokument, ta filmařská nadsázka a to filmařské zpracování tam je moc a moc cítit. Pokud budu hodnotit film jako takový, tak je super. Pro lidi, kteří Ivana Roubala neznali, kteří nevědí, co se tam odehrávalo ve skutečnosti, jak to ve skutečnosti bylo, tak souhlasím s tím, že dílo perfektní, Hynek, Čermák, skvělý. Opravdu, to je herec, před kterým člověk musí smeknout, je úžasný člověk, úžasný herec. Jako člověka ho samozřejmě neznám, ale zatím ve veškerých rolích, kde jsem ho viděl hrát, tak prostě je špičkový. Ivana Roubala zahrál perfektně a to, co se mi tam nepozdávalo, tak za to on prostě nemůže. On prostě dostal scénář, hrál podle scénáře. A to samozřejmě bylo někde trochu jinde, trošičku jinde, než jaká je realita, ale teď hodnotíme film. Hodně se mě ptáte na to, co bych na ten film řekl, jestli bych to mohl porovnat se skutečností, jestli bych nemohl porovnat to, co v tom filmu zaznělo, jak ten film byl natočený, jak všechny ty tři díly vyznívají a jestli bych k tomu nemohl já to začít porovnávat. Jaká je skutečnost a co vím já přímo od Ivana Roubala. Takže znova, film není dokument, je to film pro pobavení diváků v televizi. A to si myslím, že tento film naprosto splnil účel. Nevím, jestli očekávání různých lidí, ale podle mě ten film je prostě v pohodě. Zajímavý na tom je třeba to, když já mám jednoho kamaráda, který bydlí v Telči, jmenuje se, ne, pardon, v Telči, ne, já už v Třebíči, já ty, víte, pro mě ty jména, názvy, Lukáš Charvát. Lukáš Charvát je člověk, který mi opravdu hodně moc pomáhal, staral se o moje internetové stránky a tak dál. Lukáš Charvát je kluk, který bydlí v Třebíči, ať to teda uvedu na pravou míru, a musím se s ním trošičku stotožnit v jedné věci. Když Lukáš viděl film Kajínek, jo, tak říká, víš, já nevím, jak se k tomu postavit, já nevím, jak to uchopit. Pro mě je to trošku zvláštní a divný, když já o tvém případu vím opravdu hrozně moc, vím skoro všechno. Myslím si, že jsem si všechno nastudoval, jezdil jsem k soudům, mluvil jsem s mnoha lidmi, byl jsem vyslýchaný policií a tak dál a tak dál. Říká, o celém tom případu vím prostě tolik jako málo kdo. A když jsem viděl potom ten film, tak jsem měl opravdu problém začínat si stotožňovat různé postavy. Začínat stotožňovat, kdo je kdo, který ten policista je ten policista ve skutečnosti, který ten člověk, o kterým se tam prostě mluví, je ta skutečná reálná osoba. Takže jsem s tím měl trošku problém a samozřejmě lidé, kteří můj případ neznali, nebo znají povrchně, nebo málo, tak pro ně film Kajínek na české poměry byl natočený perfektně, je to skvěle udělaný. Pravda je taková, že Petr Jákl tenkrát říká, hele, uděláme to, co nejvíc pravdě, co přizpůsobíme. A zase se tenkrát stalo to, že oni tam natočili mnohem víc toho materiálu, potom museli vystříhat určité části z toho filmu, aby se to vešlo do určité nějaké stopáže, aby se to vešlo do kin tak, aby distributoři mohli ten film odvysílat v jeden den xkrát, takže prostě se ten film musel zkrátit na přání distributorů. A zase, lidé, kteří se v tom úplně nevyznali, tak se v tom začali ztrácet. Nevěděli vlastně, co se děje. Proč na začátku je nějaká scéna, kde já údajně mám střílet na lidi a tak dále. Ale k tomu
Dneska není video o filmu Kajínek, dneska je video o případu Roubal, o Ivanu Roubalovi a o všem okolo. Já jsem původně chtěl natočit vždycky reakci, pardon, nejdřív jsem chtěl natočit reakci na všechny tři díly najednou. Potom, když jste mi pořád jako psali, ptali jste se mě, tak jsem říkal, dobře, natočím reakci na každý díl seriálu Ivan Roubal. Nakonec jsem natočil na ten první díl a teď točím přímo na ty dva zbývající. Musím znova říct, že Lukáš Charvát mě vlastně trošku neinspiroval, ale připomnělo mi to přesně to jeho uvažování, kdy on říkal, kdybych neznal tvůj případ, tak film Kajínek byl pro mě úžasný, bomba, byl jsem nadšený, líbilo se mi to. Film Kajínek viděl milion diváků, jako bavíme se o kinech, jo. Takže obrovský úspěch, bylo to zajímavý pro lidi, všichni věděli, o co asi tak běží, takže ty lidi byli, jo, ta reklama byla obrovská a tak dál, nebudeme to už rozebírat. Já se chci vrátit k tomu, že když jsem se díval já na zpracování případ Ivan Roubal, tak jsem měl vlastně podobné pocity jako Lukáš Charvát. Měl jsem podobné pocity, protože já znám prakticky všechny ty postavy, o kterých se tam mluví, znám tam všechny ty lidi, kteří tam vystupují a musím říci, že třeba slečna koncipientka, která teda bojovala za pravdu a ne za svého klienta, tak na to jsem se tak trošku musel pousmívat a trošku jako trošku, nebudu to říkat nějak handlivě, jo, ale já to chápu, autoři chtěli být výchovní, protože dneska nás v té televizi každý vychovává, každý nám říká, jak bychom se měli chovat, jak bychom měli jednat. To, co tam samozřejmě ta slečna předváděla, to bylo někde úplně mimo. Nebudeme se bavit dál o tom, co se tam odehrávalo. Ale chci znova říct a pochválit ty herce. Herci byli skvělí. Ta slečna to zahrála taky skvěle, určitě. Čenský jako advokát, úžasný. Ano, film skvělý, perfektní. Líbilo se mi to. Ale já z té pozice, kdy to znám, tak jsou tam prostě nesmysly. Jo? Jsou tam věci ukázané divně. Znova řeknu, paruka úžasná. Jo, je pravda, že paruku nakonec Ivan Roubal dostal do svých osobních věcí a mohl si ji ve vězení pak vyzvednout a jít s ní na vycházku nás. Pardon, já se tomu musím smát. Já vím, že zase řeknete, nebo někteří z vás řeknou, že to snad nemyslím vážně, že si z toho dělám legraci, ale promiňte, to nechte na mě, z čeho si budu dělat legraci a z čeho si nebudu dělat legraci. Já jenom řeknu, že ta paruka mě teda pobavila velice. To, co bylo v tom filmu, tak to je samozřejmě celý taková komedie. Ale dobře. Napsal mi třeba jeden člověk takový komentář, že jako si dělám snad srandu, že to jsem nemohl myslet vážně. Jak je možný, že by měl mít doživotní vězeň právo si zavázat kaničku u boty? Že jak si dovoluji vůbec nějaké bachaře tam jako očerňovat nebo o ní říkat něco špatného? Že co si to dovoluji? Že přece vůbec není možný, že nemůžu myslet vážně, že on to bere jako legraci, že jsem si dělal srandu, že doufá, že to potvrdím a takovýhle věci. Jo. Tak jako promiňte, proč by si vězeň neměl mít právo zavázat kaničku? Nebudu tam znova rozebírat to, že to bylo trochu jinak a už jsem o tom mluvil minule, takže o kaničce a o tom, jak Ivan Roubal narazil hlavou do mříže a proč to udělal, to o tom vůbec nemá cenu se bavit. Ale líbí se mi, že autoři jako ocenili to, co jsem o Ivanovi Roubalovi řekl a hnedka to použili. To jako je fajn. Použili to sice jinak, než jak měli, ale to bych chtěl příliš. Rozhodně nebudu radit scénáristům, jak mají pracovat, ale musím říct, že jsem přesvědčený o tom, jsem si tím jistý, že kdyby mě scénáristé oslovili a řekli, hleďte, pojďte se s náma na to mrknout a proberem to a zkuste nám říct co a jak a dáme to nějak dohromady, tak by to bylo mnohem, mnohem lepší a bylo by to autentičtější a troufám si tvrdit, že by to bylo prostě super. Ale na žádná kdyby se nehraje, život je o realitě,
Nikdo se mě na nic neptal, samozřejmě použili to, co jsem říkal, co jsem kde vykládal. Takže takový to klasický vykrádání a mě na tom fascinuje to, že když já natočím video, tak hnedka jsem kontrolován, jestli jsem náhodou neporušil něčí práva. Jestli jsem náhodou neporušil někoho práva, jestli jsem neřekl něco, co bych neměl. A všichni mě kontrolují. Ale když tady se natočí takovýhle projekt, tak nikoho nezajímá, že někdo někomu něco ukradl a že to někdo zneužil a využil a tak dále. Ale mě to nevadí, abyste mi rozuměli, mě to nevadí, ale nedá mi to, abych to neřekl. Protože ano, když se teda bavíme o pravdě, jak jste viděli, slečna koncipientka, taky jí zajímala pravda, taky dostávám takový reakce, jako že co si to jako dovoluju říkat a jak si to myslím, že přece advokát nemůže přece postupovat tak, aby vysekal z obvinění skutečného pachatele. Že ještě pochopíte, že tomu pachateli teda se snaží, aby byl zmírněn trošku trest, aby nedostal tak velký trest, ale trošku menší. Tak to ještě chápete. Ale rozhodně teda nesouhlasíte s tím, že by advokát měl nějakého pachatele dostat od toho soudu přímo domů. No, že to teda ne, že to není správný, že pravda taková být nemůže a že přece jde o pravdu a nejde o to, co se stalo, nestalo a jak se stalo. A já na to znova odpovídám, že já jsem přece neřekl, že chci, aby advokáti skutečné pachatele zachraňovali před vězení. Já jsem nic takového neřekl. Já jsem řekl, že mi jeden advokát řekl, že není žádný umění osvobodit vězně, který je nevinný. Osvobodit od soudu člověka, který je obžalovaný, přijde k soudu a advokát dokáže argumentovat, bojovat a soud nakonec rozhodne o tom obžalovaném, že do vězení nepůjde a je zproštěn obžaloby, obvinění. Tak toto ten advokát řekl, to není žádný umění. Umění je skutečného pachatele dostat od soudu domů, aby soud řekl, my ho zprošťujeme viny. Přestože tím pachatelem je. Já jsem neřekl nic, že já tomuhle fandím a že já jsem proto, aby všichni vinní pachatelé byli osvobozeni. Nic takového jsem neřekl. Já jsem v pasáži o advokátech řekl to, co teď opakuji. To je jenom pro vysvětlení. A znova platí, že opravdu nejschopnější advokát, nejšikovnější advokát by měl dokázat to, o čem jsem teď mluvil. Ono by bohatě stačilo, kdyby advokát aspoň dělal svoji práci, kdyby advokát aspoň bojoval za svého klienta. Ale když zažíváte situace, kdy advokát spolupracuje spíš se soudem a se státním zastupitelstvím, a jeho klient ho ve skutečnosti ani moc nezajímá a dokonce ho navádí k tomu, ať řekne, jako, ať se přizná a ať se přizná k tomu, co ani neudělal. To jsou ty tragédie. Ale znova opakuji. Mysleme si a doufejme, že většina advokátů dělá svoji práci správně. Mysleme si a doufejme, že většině advokátů jde skutečně o klienta a nejde mu jenom o ty peníze, které za toho klienta dostává nebo které mu ten klient platí. To je takový ten ideální stav. Pojďme zpět k Ivanovi Roubalovi. Když už jsem u těch advokátů, tak mi to nedá, abych rovnou řekl teď, když mluvím o advokátech, abych se potom k tomu nevracel, nebo abych na to nezapomněl. Znám advokáta osobně, který dokonce zastupoval jeden čas Ivana Roubala. A s tím advokátem jsem měl možnost mluvit mnohokrát opakovaně. A tento advokát mi úplně otevřeně řekl, že on zastupoval Ivana Roubala, že on ten spis zná naprosto perfektně a že mezi námi, mezi čtyřma očima, že může zodpovědně říct, že Ivan Roubal je odsouzený bez dostatečných důkazů. Pokud by platilo pravidlo in dubio pro reo, tedy v pochybnostech v prospěch obžalovaného, tak by Ivan Roubal odsouzený být neměl. Protože stále tam platí to, že není možné se tvářit, my tady máme nějaký řetězec nepřímých důkazů a ten uzavírá kruh a ten nám dává právo toho člověka odsoudit. Protože ono stále platí, že také by to mohlo být jinak.
Problém je v tom, že člověk, když má být odsouzený, tak má být odsouzený za situace, že někdo má potvrdit, že je jednoznačné, že ten pachatel ten čin udělal. A nemůže tam vyvstat ten problém, že někdo řekne, ale ono by to mohlo být i jinak. A to je právě to in dubio pro reo, že tam jsou ty pochybnosti. To, že si někteří soudci a někteří státní zástupci vůbec nepřipouštějí nějaké pochybnosti, o policistech nebudeme ani mluvit, jo. To jako je jasný. To, že někdo dokáže manipulovat ze svědky, a dokonce manipulovat opravdu z fakty, která jsou jasná, a přesto je někdo dokáže překrucovat, to taky prostě tak je. To, že někdo dokonce dokáže ze spisu odstraňovat důkazy nebo do toho spisu nacpat něco, co tam vůbec nepatří, to jsou věci a praktiky, které prostě tady probíhají. Já nechci na nikoho útočit, na nikoho neútočím. Já mluvím prostě o realitě. Realitě, která existuje v našem soudnictví, v celém tom justičním systému, tak to prostě je. A samozřejmě i já si myslím, že mnoho policistů, mnoho státních zástupců, mnoho soudců a mnoho advokátů jsou slušní, čestní lidé, kteří dělají svoji práci tak, jak by měli. Ale bohužel je taky mnoho těch druhých. A nebudeme se tvářit, že jedna černá ovce. Ne, ono jich je mnohem víc. Prostě je tady mnoho lidí, kteří tu práci dělají tak, jak by dělat neměli. Zneužívají svoje pravomoci, zneužívají prostě to postavení. A tak to je. O tom, myslím, nemá cenu diskutovat. Většina lidí, která se dostala do soukolí naší justice, celého toho systému, tak zažila naprosto šílené věci. A když to někde řeknou, tak samozřejmě ti, co to nezažili, tak se tváří a to přece není možný a to se nemůže stát. A mě úplně fascinují takoví ti lidé, kteří řeknou, jednou soud rozhodl, tak to tak musí být. Těmto lidem nepřeju, aby si zažili na vlastní kůži něco, co budou pociťovat jako nespravedlnost. A nemusí být odsouzeni na doživotí, vůbec ne. Stačí jenom, až se budou rozvádět a ten soud rozhodne v jejich neprospěch a oni budou cítit tu obrovskou křivdu, kdy je druhá strana očerní, pomluví a ten soud se bude věřit té očerňující straně, přestože ta bude lhát. Stačí takováhle malá křivda. A vy řeknete, to je obrovská křivda. Ano, pro toho člověka už to je obrovská křivda. A znova opakuju, já vám to nepřeju. Ale všichni ti, co začnou vykládat, já prostě věřím justici, věřím rozhodnutí, když soud rozhodl. Jak to, že potom dochází k různým přehodnocováním, k jiným rozhodnutím? Vemte si, kolikrát se stane, že soudce první instance, ať je to krajský soud, ať je to okresní soud, ať je to jakýkoliv soud, tak rozhodne prostě nějak. A je nadřízený soud, rozhodne úplně jinak. Podívejte se na mnoho případů, které se táhnou roky a roky. A je to ping-pong mezi těmi soudy. Pořád se to opakuje. A česká justice je naprosto nepoučitelná. Podívejte se do historie, co se tady odehrává, za jakých podmínek se odsuzují lidé, kdy probíhá několik zproštění a pak dojde k odejmutí tomu soudu, toho případu, dá se to jinému soudu. A teď zrovna teď jsem viděl včera ten případ, zase úplně to samý, kdy je člověk souzen několikrát u jednoho soudu, ten neudělá to, co chce nadřízený soud a ten nadřízený soud prostě tu kauzu vezme a dá ji někomu jinému. Což Mezinárodní soud jasně označuje za naprosto neslučitelné s tím, co se tady odehrává, že to prostě tak být nemůže. Ale česká justice si jede podle svýho a dělá si to tak, jak chce. Já zase znova tím chci jenom říct, vracíme se k Roubalovi. U Ivana Roubala se děly opravdu podivné věci. Dokonce i film Případ Roubal, ta třídílná trilogie, tak i tam ti autoři zkusili ukázat, jak policie dokáže manipulovat s těma svědectvíma, jak dokáže ty lidi opravdu zastrašit a donutit je k něčemu, co by normálně neřekli. Krásně tam také bylo ukázáno, jak advokát dokáže přesvědčit svědka, aby řekl něco, co bylo jinak. Měli jsme štěstí, byla tam hrdá, statečná, spravedlivá koncipientka, která její svědomí to neuneslo, která se s tím nechtěla smířit a jela teda do Německa to vyřešit.
je to směšný, ale prostě to je ta filmařská nadsázka. Film, aby se líbil lidem, navíc, aby jim dal tu naději, že přece jenom ta spravedlnost nakonec zvítězí, zločinec byl potrestán. A takto bychom to mohli zase rozebírat, ale znova vám opakuji, realita byla někde úplně jinde. To, co se tam viděli, že pan soudce Ivana Roubala osvobodil pro nedostatek důkazů, tak ve skutečnosti se nic takového nestalo. Nic takového se nestalo. Soudce, předseda senátu, doktor Horký, Ivana Roubala propustil z vazby. Samozřejmě, že následně se pak vykládalo o tom, jak to bylo, že on prostě zapomněl prodloužit vazbu. A já vím, že teď se na mě se všichni vrhnou, že tak to prostě bylo, že pan Horký zapomněl prodloužit vazbu Ivanovi Roubalovi. Nic takového se nestalo. Ivan Roubal byl propuštěn, protože soudce Horký právě věděl, že důkazní situace je tak chabá, že ho nemůže odsoudit. Proto ho nechal propustit z té vazby. Protože za té situace, která v té době byla, tak Ivan Roubal odsouzen být nemohl. To, co se odehrálo následně, to nám ukázal i ten film a docela hezky. A to, co jste viděli, to začení Ivana Roubala zase před věznicí, nebo přímo, když vystupoval z věznice, to se musím říct, to teda klobouk dolů před našimi filmaři, zase jak statečná koncipientka Ivana Roubala nadrogovala, ona sama si brala léky na uklidnění, takže je zajímavý, že ona je mohla jako spořádat, mohla je vypít a mohla fungovat. Ivan Roubal, když se napil, tak byl tak dezorientovaný a byl tak zmatený a byl tak zdrogovaný, že nemohl vlastně nic. Realita je někde úplně jinde. Ivan Roubal mi to vykládal, co se tam odehrálo. Ano, tam bylo pěkné to, že se využili, že kontrola, víte, takhle to nefunguje. Prostě vězeň, když má být propuštěn, ať z vazby, ať z vězení, prostě odkudkoliv, tak musí projít lékařskou prohlídkou. To znamená, je odveden do ordinace lékaře a tam mu změří tlak, podívají se na něj, poslechnou, zeptají se ho, jaké má problémy, nemá. A pokud by byl vážně nemocný, tak mu nabídnou, že ho tam nechají třeba spát jeden den, dva dny, až se vyléčí. Dají ho na zdravotní oddělení a když on s tím bude souhlasit, tak ani ho nepustí z té věznice, protože mají starost o jeho zdraví. Je to úsměvný, ale takhle to je. Já, když se mluvilo o mém propuštění, tak já jsem na předpropouštěcí prohlídku u lékaře šel už dávno dopředu, ještě nebylo jasný, kdy půjdu a tak dál. To jenom tak připomínám. Je to takové úsměvné a to je takový ten alibismus. Jsou to procedury, které musí podle zákona proběhnout. Takže to, že někde na chodbě zastavějí pana Roubala a sundají mu z čela nějaký seznam, víte, to je prostě směšný. Jo. To je směšný. To takhle prostě nefunguje, realita je někde úplně jinde. A realita je tak, že ani o tohle to nešlo, tenhle ten dopis žádný. Proč by si Ivan Roubal, promiňte, proč by si Ivan Roubal psal seznam nějaký jména a pašoval si ho ven z věznice? Rozumíte, to je nesmysl, jo? To je hloupost, blbost. Ve skutečnosti se jednalo o to, že Ivan Roubal té své přítelkyni někdy rok předtím napsal nějaký dopis, ve kterém jí napsal, že se má odstěhovat z jejich společného bytu někde na Smíchově 1+1 a tam bylo, že ať se odstěhuje, nebo se taky může něco stát. Takhle jednoduchý. Ten dopis byl před rokem policie, vězeňská služba, on když byl ve vazbě, tak mu samozřejmě všechny dopisy kontrolovali, těmhle těm lidem se to tak dělá. Dnes je strašně jednoduché si všechno okopírovat. Jo, dřív to bylo trošku složitější, ale dnes prostě je to jednoduchý. Člověk, na kterým je zájem, o kterému se kontroluje pošta, tak prostě odevzdá dopis, který posílá komukoli. Bachař ho předá policii, která kontroluje veškeré dění kolem toho vězně, kterého mají ve vazbě a chtějí ho kontrolovat, chtějí ho izolovat. Ti si ten dopis přečtou, okopírujou a pak ho pošlou dál. Takhle to je jednoduché. Tito lidé povolují návštěvu, když ta návštěva má být, tak u té návštěvy přímo sedí, aby poslouchali, aby ten vězeň náhodou něco neřekl. Je to všechno směšný, ale taková je praxe. Takže u Ivana Roubala se stalo to, že v momentě, kdy soudce Horký nechal Ivana Roubala propustit z vězení,
neprodloužil mu tu vazbu, protože důkazy nebyly dostatečné na to, aby ho mohl odsoudit, no tak samozřejmě státní zastupitelství s tou policií to udělalo tak, že vyhrabali tento starý dopis a naprosto účelově, nesmyslně roubala právě oni ho znova obvinili a obvinili ho z nebezpečného vyhrožování. Tam žádný nebezpečný vyhrožování nebylo, je to směšný. Ale tak toto policie udělala, státní zastupitelství, a bohužel samozřejmě i soud souhlasil se znovu uvalením vazby. Co si o tom budeme myslet? Já vím, že zase začnou tady mravokárci křičet, ale jak jinak se chovat k těmhle těm lidem, když to je strašně nebezpečný člověk, ten nesmí mezi ostatní, protože by udělal to a to. Víte, znova opakuju, až se to stane vám, tak bude pozdě křičet, jak to, že jste se proti mě takhle spikli, jak to, že jste jednali protiprávně, protizákonně, že jste si vymysleli důvod vazby. Víte, tohleto důvod vazby prostě nebyl. To byl nesmysl. Ale takhle to prostě proběhlo a stalo se. A takhle bychom mohli pokračovat dál a dál. Já jenom chci znova říct, že u toho Ivana Roubala seděly podivnosti a ty podivnosti prostě často byly v rozporu s právním řádem, s trestním řádem. A to se kolem něj dělo. A když dneska někdo se mě třeba zeptá, zase začne, víš, jako, jak to teda s tím Roubalem bylo? Co se tam teda doopravdy stalo? No tak já dneska si dovolím říct, jo. Já si dovolím říct, já jsem měl s Roubalem možnost mluvit mnohokrát. On mi vykládal všechno možné. Samozřejmě, že to, co mi Ivan Roubal říkal, nemusela být pravda. Samozřejmě, že část věcí pravda ano, část věcí pravda ne. Třeba výpověď jeho syna, kdy já jsem se ho ptal, když si říkám Váňo, prosím tě, řekni mi, kdo přišel na to, že si měl nechat teda jako sežrat mrtvoli prasatama. A on mi na to říkal, víš, ono to je postavený tak, že údajně to měl říct můj syn, ale můj syn to nikdy neřekl. Je to celý výmysl. Oni si to vymysleli, řekli, že můj syn měl něco takového říct. Ale když došlo na lámání chleba, tak on řekl, že to není pravda, že nic takového neřekl. A u soudu řekl, že prostě on nic takového neřekl. Kde je pravda, já to prostě nevím. Ale zajímavé bylo, že i filmaři nakonec to udělali takto, tímto způsobem, protože kdyby udělali něco jiného, tak by syn Ivana Roubala taky mohl začít křičet, že teda, že takhle ne, že já jsem to prostě neudělal. A kdo ví, jak to bylo samozřejmě doopravdy, já to také nevím. Podstata věc je taková, že prostě syn Ivana Roubala nikdy nic takového nepotvrdil. Druhá věc je, já to znova připomínám, že to svědectví znalce, to tam bylo taky docela výstižné. Protože, víte, aby znalec přišel a řekl, my jsme vyzkoušeli a ono je možné, že teda prasata sežerou člověka, ale zůstane po něm to a to, takové kosti a takové kosti, tak to je všechno pěkný. Ale vůbec to není žádný důkaz, že se něco takového stalo. Prostě nic se nepotvrdilo, žádné stopy se nenašly. Prostě jedna paní povídala a tady z toho všichni on dával žrát prasatům lidi. A už to jede a všichni si pamatují tohle. A já znova jenom připomínám to, co jsem řekl už kdysi. Váňa se nad tím smál a říkal, Jirko, prosím tě, to možný není, to je úplný nesmysl. Vždyť já jsem tam žádný prasata neměl. Já jsem tam měl malá vietnamská prasátka. To jsou takový ty malinký prasátka s těma maličkýma tlamičkama. A ještě takhle vždycky ukazoval, říkal, to jsou takový ty malinký, víš, takhle mají ty malinký tlamičky. Jo, to je prostě nesmysl. A já jsem, víte, zase řeknete, jak se tomu můžete smát. No, protože jsem zažil opravdu věci, které normální lidé nezažívají. A já jsem zažil fakt jako neskutečné věci. Byl jsem převychováván v této společnosti tím, že jsem byl nucen chodit na vycházky a na různý kulturní místnosti a tak dál s těmi všemi největšími zločinci, nejstrašnějšími zločinci v této republice. Takže víte, o čem se tam s těma lidmi asi bavíte? Každý vám pak řekne, já bych se s nima nebavil. No ano, to byste se úplně separoval tak, že byste za chvíli nemluvili vůbec s nikým. Takže byste byli šťastní za to, že na vás promluví pan Bachař.
Byli byste šťastní, že vám řekne, no pojďte k doktorovi nebo pojďte na vycházku. Aby byste byli šťastní, že s ním můžete mluvit. No a tak víte, ta komunikace mezi těmi vězni prostě probíhá úplně normálně. Bavíte se prostě s lidmi, kteří jsou s vámi zavřený ve vězení. A s nimi komunikujete. A tady k Váňovi řeknu, víte, já bych o Váňovi mohl mluvit stále, dokola. Já řeknu takové věci, kdy Váňa prostě byl samozřejmě trošku fantasta, kdy už jsem to v jednom videu vykládal, jak za mnou přišel a že vymyslel, jak utečeme z Valdic a že si postavíme rogalo, vylezeme s rogalem na sklad, který byl vedle budovy, kde jsme byli ubytovaní a říká, tam prostě rozeběhneme se ze střechy, skočíme a jenom to rogalo nemusí ani letět. Ono stačí, když pár metrů, jenom než se snese na tu zem, tak nás vlastně snese za koridor, za zdi, za mříže, za ploty. A měl pravdu. Ono by to tak opravdu bylo možné, bylo by to proveditelné, ale nebylo by proveditelné dostat se na tu střechu. To nebylo proveditelné. A to Váňa, když jsem mu říkal, Váňo, nápad dobrý, ale na tu střechu se dostaneme jak? A Váňa, no, já jsem vymyslel rogalo a ty vymyslel, jak se tam dostaneme. Jo, Váňa prostě byl takovejhle. A nebo Váňa chodil a kreslil ponorku. On měl prostě opravdu rozpracovanou ponorku. Tu ponorku dlouhé měsíce, prostě dlouhou dobu prostě kreslil, rozpracovával a pak jednou přišel a přinesl mi prostě plán na úplně samostatný podmorský člun. Prostě si přečetl, když si žila Verna, 20 000 mil pod mořem a Váňa vymyslel ponorku. Kde měl? Všechno vymyšlený do detailu tak, že tam mohl chovat zvířata, měl tam prostě kajuty pro jednu manželku, pro druhou manželku, měl tam kajuty pro zvířectvo, pro kozy, pro prasata, prostě měl to vymyšlený. A když jsem mu říkal, Váňo, ale to je nerealizovatelný, Váňa byl přesvědčený, že se pletu. A začal mi naprosto vážně a seriózně ukazovat, jak ponorka bude fungovat a on nebude na nikom závislý. Váňa byl svým způsobem fantasta. Vykládal mi takové věci, jako jak bude pěstovat králíky, jak bude pěstovat klokany, jak je strašně jednoduchý vypěstovat králíky a jakou na tom vydělá obrovskou ránu, jaký bude mít prachy a že stačí se domluvit s lidma, ať to dneska udělají. A takovéhle věci prostě Váňa vykládal. Samozřejmě, že mluvil o všem možný, ale s Váňou jsem se často zasmál. Jo? On, Váňa nebyl, že by byl hlupák. To nebyl. Ale byl to prostě fantasta. A takové ty věci, jako pak zesměšňovali různě, že Roubal chce nějaké že Roubal chce od vězenské služby stahovací punčochy. No ano, tak on měl problémy s nohama, měl problémy se žílama, no a ten doktor mu řekl, že na to je potřeba stahovací punčochy. No a Váňa říká, a kde je mám vzít? Tak mi je jako dejte jako pojišťovna, ať to nahradí. A teď, víte, jak, takováhle věc, jak je možný, že se z té věznice dostane novinářům? Jak je možný, že věci, které probíhají u lékaře, se dostanou k novinářům a novináři to můžou někde glosovat a vysmívat se tomu člověku? Víte, to lékařské tajemství by mělo platit i pro Váňu Roubala, že jo? Mnoho lidí se mě ptá pořád na to, prosím tě, proč se ten Roubal nekoupal, proč se nemil. Tak já to vysvětluju a pořád dokola jsem to vysvětloval. Říkám, Váňa Roubal se koupal, Váňa se mil, ale víte, to, co jsme viděli v seriálu, krásné věci, jak se tam pan Hynek Čermák sprchuje, víte, ale tam byl záběr na sprchu, kde jako vy všichni máte doma ve sprše prostě buď to dva kohoutky na teplou a studenou, nebo pákovou baterii, anebo speciální baterii dneska, že jak jsou nové vymoženosti. A můžete si ve sprše nastavit každý vodu její teplotu. Ale my jsme byli v prostředí, kde jsme nemohli. Kde prostě nám někdo nastavil někde mimo tu sprchu vodu. A když prostě chtěl, tak ta voda byla tak vařící, že se v ní nedalo sprchovat. Takže ti bachaři, samozvaní soudci, prostě dělali to, že ty lidi tam v tom vězení ještě dál trestali. Od toho oni tam prostě ale nebyli. Oni tam od toho nejsou. Já vím, že ta práce není jednoduchá. Já vím, že v tom vězení i ti vězni je opravdu často jako problematická sorta těch lidí. Velice problematická. Ale ti bachaři
Tam právě jsou od toho, aby tuhle tu práci zvládali a ne, aby se mstili. Podívejte se dneska v Jablonci nad Nicou, se tam soudějí, já nevím kolik, 10, 15 bachařů za to, že svévolně tam mlátili a terorizovali lidi. Zase ti spravedliví řeknou a dobře těm vězňům tak, ať je tam někdo mlátí a terorizuje, ať je tam šikanuje. Ne, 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 prostě vězeň je odsouzený ke zbavení svobody. On je odsouzen ke zbavení svobody, ne k tomu, aby nějaký bachař ho tam ještě pak dál šikanoval a buzeroval a dokonce ho třeba mlátil. A u Váni Roubala bohužel to bylo tak, že on jak pořád psal na všechny strany všelijaké stížnosti a pořád nějaké žádosti, no tak oni ho měli plné zuby, neměli ho rádi, no tak když to šlo, tak se mu pomstili. No a pomstili se mu tak, že ho prostě nenechali osprchovat. Nadspali ho pod vařící vodou, pod kterou se nedalo vydržet. No tak jak on se měl osprchovat, když měl ty svý kila, který měl, byl prostě obézní a nemohl se pod tou sprchou chvilku vydržet a navíc říkal, Jirko, mě to zabije. Mě to prostě zabije, tak já tam chodit nebudu. No tak pak na celé se polejval ešusem, vzal ručník a tím ručníkem ho namočil a otíral si záda a myl se a tak dál, tak dál. No a pak všichni roznesli, Roubal nechodí do sprchy, on je prase, on se nemeje. Ale že to zařídili tíhleti, ti čestní, spravedliví, to už potom se nemluví. A tak to zase opakuju, bych to mohl do nekonečna rozebírat. Řeknu něco jiného. Řeknu něco, co vás třeba zaujme. Mnoho lidí se mě ptá, co si myslím, jestli Váňa Roubal skutečně někoho zabil nebo nezabil. Když někdo začne, že důkaz, že někoho zabil je ten, že jel v jeho autě nebo že používal jeho auto a že šel vybírat tržby místo něj, a že nosil třeba oblečení někoho. Víte, samozřejmě, že to jsou indicie, které svádí k úvaze, že ty lidi odstranil, pak používal jejich majetek. V každém případě souhlasím. Ale promiňte, ale důkaz, že ty lidi opravdu zlikvidoval, to není. Důkaz je někde jinde. To znamená, že jako tvrdit, lidi se nenašli, ale my víme, že to udělal Roubal, promiňte, ale to je demagogie. To je strašně jednoduchý. Ano, někdo řekne, přece není náhoda, že se kolem Roubala začnou ztrácet lidi, tak asi to nebude náhoda. Souhlasím, ale na to, aby ten člověk byl odsouzen, tak je třeba prostě předložit soudu důkaz. Představte si, že by se ti lidé najednou vynořili někde. Ano, oni se najednou vynoří. No co by se dělo potom? A teď přicházíme k tomu, co si myslím já. Vy se mě ptáte, co si myslím. A já vám můžu naprosto zodpovědně říct, že vím, že Ivan Roubal nějaké lidi zavraždil, zabil je. Já to vím, on mi to řekl. Ale to pořád nic neznamená. Pořád to může být o tom, že se před mnou chtěl vytahovat. Ale je jasné, že Váňa měl určité chvilky, kdy mě chtěl prostě ohromit a říct mi, jak to bylo a nebylo. A teď já tady možná budu říkat věci, které byste nechtěli slyšet, jo? Ale třeba v seriálu, dokumentu Případ Ivan Roubal se mluví o nějaké Nataše a o Hepnerovi. A já vám mohu říct, že mě Ivan Roubal nakreslil plánek, kde přesně mi ukázal, kde ostatky těchto dvou lidí jsou uloženy. A dokonce mě vybízel k tomu, abych já tento plánek předal určitým policistům s tím, že oni pro mě za to zase něco udělají. Že já jim pomůžu odhalit tyto dva skutky a s tím, že za to oni zase se ke mně zachovají seriózně v nějaké jiné věci. Tak jsem řekl, jestli si to takhle chceš, jestli s tím souhlasíš, tak to pak můžeme udělat. Tak jsme to tak udělali. A teď si představte, že teda přijeli policisté. Já jsem jim to předal, oni se na to podívali, že to budou prozkoumat. Šli to prozkoumat a řekli, ano, ten plánek přesně sedí. My jsme podle toho plánku přesně našli to místo, kde mají být ostatky těchto dvou lidí. My jsme je našli, my jsme to tam nechali propátrat, přeházeli jsme to kamení, pod kterým teda by to mělo být uloženo. A výsledek je ten, že vzhledem k tomu, že už je to dávno, tak si představte, že naše technika, dokonce psovod, došli k závěru, že skutečně tam byly ostatky nějakých lidí uloženy. Ale
Žádné ostatky jsme nakonec nenašli. A finále bylo takové, že mi řekli tito lidé, že ono ve skutečnosti ani nikdo už nestojí o to, aby se to dál jako dokazovalo. Prostě roubal je odsouzený. Jestli se dneska najdou ještě někde nějaké ostatky nebo nenajdou, už vlastně není podstatný. Takže to byla jedna věc. Páňa Roubal mi vykládal o tom, říká, víš, samozřejmě oni na pohádce nikdy nenašli žádné stopy po tom, co si tam odehrál. Ale můžu ti říct, že když dáš do komína dáš mrtvolu, pod ní dáš otýpky slámy a ty zapálíš a udržuješ oheň a dále přikládáš, tak nezbyde prakticky nic. Takže Váňa mi vykládal takovýhle věci. A tím chci jenom říct, že já vím o tom, že Váňa Roubal skutečně spáchal hromadu takovýchhle činů. Ale já to dokázat nemůžu. A klidně si mohl vymýšlet. Klidně mě chtěl ohromit a ukázat mi, jaký prostě je to borec, nebo já nevím co. Je mi to jedno. Vím o tom, co mi vykládal o dalších a dalších případech. Takže ano, Váňa Roubal na 99,9% spáchal tyto činy. Ale důkazy prostě nejsou takové, aby mohl být odsouzený. To je všechno. Řeknu vám ještě další případ, kdy mi Váňa Roubal vykládal o tom, jak dělal správce jednoho zámku v Praze, jak tam byly uložené všelijaké materiály, řekl mi, kdo byl majitelem, kdo to tam měl celé pronajmutý, kdo si tam scházel, nescházel, co se tam odehrálo. A zase mi popsal, dělal mi náčrtek, celý mi to ukázal. Já jsem si nechal ověřit, že to je přesně tak, jak on řekl. Šlo tam o velice závažné, skutečně závažné věci. Ale myslím si, že nemá v celku dneska už smysl se tím dál jako prohrabávat, vykládat o tom. O Váňovi Roubalovi, říkám znova, bych mohl mluvit do nekonečna. Pravda je prostě taková. Váňa Roubal byl odsouzený za skutky, které skutečně spáchal, ale nebyly mu prokázány tak, aby odsouzený být mohl. To, jak tam pan Štoček vykládá některé věci, je sice hezké, ale prostě to je pan Štoček. A je mi to jedno a v celku mě to nezajímá. Ale souhlasím s tím, a myslím si, že to můžu potvrdit, že Váňa byl odsouzen za 5 případů, policie ho podezřívá z dalších 3, takže celkem 8. A já si dovoluji tvrdit, že těch případů bylo nakonec víc. Ale to jsou jenom povídačky. Jedna paní povídala. Ale říkám to, co mi řekl Ivan Roubal. A tímto bych se s případem Ivana Roubala rozloučil. Mějte se krásně. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.